Ahoj, babi. Eštrej, ty zatracenej všiváku. No pojď sem a dej svý bábě hubana. Jo, to je můj kluk. No, jsi ty prýma kondomy, co jsem ti tu hledala. Ano, babička. Jak se máš? No, mý zadnice je v křesle celkem fajn, jenom ty artrózní kosti mě občas lobějí. Ale jednu ti ubalit můžu furt. To se ví. A můj pravej direkt netrhne ani fajnovej boxe. Tak pojď, mnoučku. Schválně, dej mi dartu. No tak, babi, tohle to po mně nechtěj. No, tak. Ne, babi, já nechci, fakt, přestaň, fakt. No. Sakra, sakra. Tam má tvrdý zuby. Papa. Sešu čajíček, srabe.